kolena palce. A dalo by se říct, že to v podstatě někdo úplně jiný. I když. Berte nás jako sobě rovné. S pravomocemi navíc, které vám umožní nás třeba v určitém věku něco učit. Kolo štěstí. Na kole štěstí, až si dopije pivíčko. Já bych mohl šel na Poníky. Tam jsme byli, na kolo štěstí. Jo, na kolo štěstí. Prostě mi vadí komunikovat s nevlastní matkou a přitom koukat na její chlupatici. Až si dopije pivíčko. Zlatý 60. To byla muzika. Když jsme tam přijeli, z toho baráku se ozýval příšerný řev, takový ječení. Blbý lidi. No a? Slyšela jsem, že chcete zabít mámu. To je dobrý nápad.